Tam je plíček ze spodu. Ze spodu. Ne, ten šuplíku, šuplíku. Jo, jo, jo. Šuplíky. To je republika, to je starý. Jo. Už nemáte tam svíce? No je plíček. Oni to vzali, zatím jste. Vzali se? Tak já se sám budu muset koupit tady to. Ale jo, tak to máte zadarmo za ty peníze. Sedm set. Na šest set. Tohle stojí kolik? Tato. To je hrmíček. Je to. Jo, děkuju. Pust. Jo. A já přijdu a vyfotím vás. Tak, dobrý den, zdravím žáci. Ne školáci, ale žáci. Jedeme, jo? Jo, tak to... Škola mladých kozáků. Mám nějaký spíš.
tam něco spadlo, ne? Jo, to je bota. Odznak, boty. Hej, jsem přes politřiče. Nemusíte tolik přemýšlet. Na 200 to ještě zkusím, jo. No. Ne, tak ono to je, půjte s tím, ne, v pohodě, no tak jde to hrát, jde to tady. Nic, nikdo z nás nic nezvítězí. Prostě, ne. Já nezbohatnem asi dneska. No, ale zase, že bychom... Alpaka, ne? Alpaka, ne? Nebo je to přijde nějakej... Tohle, co stojí, pane, ten dalekohled? Prosím? Co to stojí? Já to mám za 300. Tohle je taky stříbro, nebo není? No, pokud vím, tak jo, můžeme kouknout lupou. Vypadá to, že tam jsou, co to stojí, ale to je ohoňčka. Já jsem 500, dám za 4. Vrcátko, no, takhle. A to je k sobě? Jo. Co pak to stojí dohromady? Měl jsem na tom dvojku něco slevy. Tohle je specialita, tady to je vlastně jak říbací talíř, jo? To říkala, ale já jsem tomu nevěděl. To je prostě na jedna stará věc kolem roku 1850. Mm-hmm. Ale slevíme, jo? To si někdo koupil pláž bez víka? Ne, to víko patří k tomu. To patří k tomu, jo, no. Takhle. No. Vy si skočíme pro pití, už ale žízi. Já vás zdravím.
Na kolik máte to srdce? Já to tě dost počítaj. Naše tohle? Jo, tady taky. No. Je tam nějaká hlava nebo okolí? To já nevím. Jo, tohle, to nevím, to nevím. Další doplňovat nebudu, protože ji nemám. Mám ještě jednu.